Popište mě něco, co je na tom Brně tak jako půvabnýho, co v Praze není. No tak není tam tak velká řeka třeba. Brně. No, ale jsou tam tři, že jo. Tam je Svratka, Svitava, Ponávka, tady je jenom... Ponávku jste dal mezi řeky, jo. No tak ona to je, říká, i když noruje, že ona se zavrtá pod Lužánky. No a pak to, co dělají potoky, že mizí chvílem a pak se zase vyná. No ne, ale že jo, tak kvalita. Nebo ponorní řeky, no tak jako. Já vím, ale tak to popisujete takovou, bych řekl, tu základní jaksi přírodní výbavu, ale ta kvalita života, když jsem četl, jak je tam vysoká v Brně, já jsem si říkal, že tam sám budu muset zajet, se podívat, kde to tam je. Když jsem se to dočetl, tak hned se tam taky musím otočit při nejbližší jo. příležitosti, protože tam se to muselo udít skokově teda. Jo, stejně někdy, když jste vypadl, tak já se to tam... Já blbě zakecal tady chvilku a najednou tam se žije líp, tak já se tam zase musím jít podívat. Ono je dokonce možný, že jen co jste vypadl, že se to tam tak výrazně zlepšilo. možný to je, no, že ta Praha tím dostala ty minusové body. Šmenc. No, ale na druhou stranu, tak vy nejste asi tak fixovaný, že jo, pak jsou ty lidi z Brna, co nemůžou jinam. A musíte určitě trpět tím, co tady lidi občas prozradějí, že Brňáci pak těmhle lidem, co zůstanou v Praze, toho vytýkají trošku. No, jako rodina se s váma stýká normálně? Zatím jo. Já jsem se vlastně zpátky k té rodině tak trošku vrátil, protože že, když odejdete z Brna, tak vám vyčítají, že jste šli do Prahy. Jo? No. Pražáci, ty se na vás koukají jako nazdar náplavo. Jo? Takže já jsem zase zpátky v té Třebíči, odkud jsem vyjel, to je tak na půl cesty a pocitově, no, takže zase doma, ale trvalý bydliště mám už teda v Praze. A v divadle? Co hrajete v divadle? No v divadle hrajeme spoustu věcí. No ne, ale vy, myslím. Já? No. Tak třeba Vericha. No to taky těžký, ne, hrát Vericha. No tak to si člověk musí vzít to velký břicho na to. A pak... Myslíte, že to stačí na Vericha? No, bohatě. Tak to abych si mohl taky dát Vericha, ale obávám se toho, ono hrá Vericha, ono i Voskovce je dost takový protivný, jako nepříjemný. Nepříjemný svědění má člověk, že hraje někoho, koho vlastně nejde zahrát, ale no, ono tak... se na to musí koukat jako na licenci, ne? No, ono se na to musí koukat jako na licenci a my se ani nesnažíme o to, hrát je, ale nějakým způsobem vyprávět ten jejich příběh. Nebo no a vy byste si mohl vybrat teda? Jakože by se dramaturgie dělala v divadle trošku tak na vaše zdraví. Jo, děkuju. A na to, že jste se v Praze prosadil. A. Děkuju. Kdyby se dramaturgie v divadle dělala podle vás, no tak kam byste tak jako vy zamířil? Tak to je, kam bych zamířil, no asi tam velmi podobně tam, kam teďko míří Zábradlí. Jo. No, takže to vám vyhovuje? Neuváděný věci nebo nový dramatizace. A nový divadelní tvary, který nemají už 150 zpracování dávno před sebou. Předtím. Něco, co je nový. No, tak protože já si myslím, že v divadle je vždycky dobrý vidět něco, co člověk ještě neviděl. To máte pravdu. Chodit na něco, co už viděl, to je... To mají rádi kritici, že to můžou posoudit s těma osmivalizama. No, to oni mají jistotu, že jo, tady v tomhle, tím pádem. A taky vědí, o čem to je, díky tomu, že už to viděli sedmkrát, takže... Jsou klidnější. Nějaký požadavky té vaší partnerky, že jo? Oni, ty ženy znáte to, oni chtějí jaksi tu budoucnost si naplánovat trošku. Nejste z toho nervózní? Nejsem. Ne, ne? Už... Nechce od vás nic? No, tak jako takový ty běžné věci, jako... Jako děti, nebo co? Svatba, rodina, tady tyhle ty běžný úplně údržbový záležitosti. No, tak. A já už na to mám taky věk, že jo, tak 41. Je to právě, no tak máte, no, tak jako ne, že byste byl starý, ale to tak akorát začít si to pomalu ničit, ten život. No a... protože zase, abyste se nezmlsal, že jo. Aha. No a tak ona bude chtít asi rodina a taky děti, ne? Třeba. Je to jako možný. V tom nemáte problém, jako... Já nejsem zásadně proti, to je v pohodě. Jo. No, tak vy žijete v plném porozumění? Vypadá to. Jste dost vytíženej, teďko ne? Jako, já mám teďko docela tak jako klidnějc. Teď, ale jinak během roku. No, ale jinak během roku zaplať pámu, práce přichází, takže no, tak partnerku se nenudím. To, partnerku to těší? Tak musí, to dělá radost že, celý rodině, no, když tak... má někdo v rodině práci. Práci, no je to taky vidět, že jo, na nějakých finančních výsledcích. Tak. Není náročná finančně nějak? Jako nepříjemně?
Já jsem si našel skromnou holku. Skromnou, jo. Oni někdy stanoví... Proto já jsem dlouho hledal taky možná. Jo, vy jste tak dlouho hledal, aby byla skromná. Oni někdy stanoví jako nereální cíle, že to člověka trošku znervózní. A je to dlouhá doba, než to člověk vysvětlí, že to nepůjde. Ale tak to ve vašem případě není vůbec? No, ještě jsem nemusel vysvětlovat, že to nepůjde nějak. Zatím to jako tak jde. No ne, a tak bydlet máte kde, no, že byste jezdili někam na venkov, o tom ještě nemluvila? Co na venkově? No to ona už vám řekne, co tam o tom jako. Ne, já myslím, co ona navrhovala, jako, rozumíte? Oni chtějí pak ty děti, že musí dýchat čerstvý vzduch. Jo, takhle. No, tak se musí, to vy nevíte? No to já nevím, ale na ten venkov já jezdím stejně, protože ale mám na krku nějakou chalupu, co jsem nějak zdědil a tak... Jo, tak vy jste dobrá partie. No, to musím. To máte v té Třebíči? To je kousek od Třebíče, no. Jo. A tam žijou rodiče? A tam jezdí maminka, no, a přes léto tam tak žije. A... Maminku tam necháte, nebo? Maminka je soběstačná. Ne, žije. Já myslím, až tam budete jezdit s těma dětma. Nebo už máte pro ní něco vyhlídnutýho? Maminku tam necháme, děti dáme do stodoly, tam je velká stodola. No, tam ne, se tak porovnáme všichni. Do kolika let jste byl v Třebíči? V Třebíči jsem byl základka, no, takže do 14-15 let. Tak vy máte takový jaksi základ vlastně z Třebíče? Základ čeho? Jako životní základ? Jo, životní základ, no, to mám z Třebíče. No. Jakože tam jste chodil do základní školy, tam jste vyrůstal, tam jste měl první na základní lásky. A pak na střední už jsem byl v Brně. No. To už jste byl v Brně. No tak vyjdete čím dál vejš? Vnímáte to tak? No tak... Čím dál vyš, tak z té Třebíče je to, když se díváme k jihu, tak je to doleva a pak do Brna, že jo, a pak z Třebíče, počkejte, teď je to doprava. Když se díváte z Třebíče k jihu, tak no, Brno je doleva. Jo. Já nikdy nebyl v Třebíči, abych se díval to doprava, na tak já nevím, jestli je to vzhůru, je to, no nejdřív to bylo doleva, teď je to doprava. Já bych, a to jedno, jestli je to vlevo nebo vpravo, že jo. Tak samozřejmě z Třebíče, dobrý stupínek je Brno, a určitý vrchol pak je Praha. Teď už nemáte kam stoupat. Kdo tam byl na tom žebříčku, na tom prvním, druhém místě? Nevíte to ještě? Myslíte v tom, kde vyšla ta kvalita toho života v Brně? To vůbec nevím, já to nemohu dočíst. Já jsem si několikrát četl tu větu o tom Brně, jestli se mi to nezdá. A pak jsem se díval, jestli je to ozdrojovaný, jestli to nevymyslel nějaký novinář z Brna. A zjistil jsem, že je to pravda, že to vypadá, že to skutečně... Ale pak jsem si říkal, že to možná píše někdo, kdo Brnem jenom projel, nebo já nevím, podle čeho to hodnotěj. No, proto jsem se ptal vás na začátku, vy jste mi na to neodpověděl. Kde tam je ten zakopaný kvalitní pes v tom Brně? Jako, já to tam trošku znám, tak já tam občas bývám, ale... A to je klidný život tam, co? No je, klidný, no. Ten v opoznání klidnější, než třeba ta Praha je taková hektická. Já vím, ale to zase v Třebíči ještě klidnější než v Brně. No to je, to je. To je, a já znám pár městeček, kde je takový tichoučko, že vůbec nepoznáte, že je to město. Takže jako zase ve městě tak úplně klid nehledám, nebo vy jo? Ne, já jsem ve městě kvůli práci. Kvůli práci, no a to se vám povedlo dobře? To se daří. To s tou reklamou, tak to bude mít nějaký pokračování. Ona mimo jiné, ta reklama je na internet, jak jste na tom? V tom oboru, myslím. S používáním internetu. Dokážu si vybrat mailovou schránku, ale... Mně to už tak nějak trošku minulo a sám jsem k tomu neměl jako chuť nějak se zamilovat do počítačů, takže já to jenom tou uživatelskou formou... Tomu vůbec nerozumím. Používám to jako poštu jenom vlastně, počítač. No tak, to je jedna z důležitých funkcí. Nejsem programátor, ne... Ne, to já nemyslel. Já myslel tak jako, co tam máte za hobby, nebo jestli si něco... Hrajete, pouštíte, nebo... Ne, vůbec. Ne, vy jenom poštu a jdete si lehnout. Jenom poštu a dobrý čtu. No, a chodí vám nějaká pošta? Chodí. Chodí, jo? Chodí. No. Pracovní záležitosti se s ním vyřizujou, ale já jsem... Tak, asi jsem divnej, ale v podstatě... Moc nepotřebuju k životu. Ne. A paní? Teda partnerka? Paní, jo, to má jinak, jako to... To je tam pořád, když jo. Něco potřebuju, že jo, tak halo, pomoc a... Jo, vy jste měl. No. Čili ona je na Facebooku, že jo? Přesně tak. Jste vydech, tak jako
vy sociální zatím... sítě. No, to je... A vy? Ne. Vy tam nejste? Nejsem. Já tam mám založených několik stránek, nebo jak se tomu říká, nebo účtů, ale ty nejsou moje, to jsem vůbec nedělal já, nevytvářel já. Jsou falešný, no. Jsou falešný, někdo si je vymyslel a žiju tam poměrně pestrým životem. Ale vůbec nic o tom nevím. No a díváte se někdy, jak žije vaše paní na Facebooku? Ne, to se nedívám. Aha, to se někdy mrkněte, to je někdy zajímavý. Třeba budete koukat, co tam u vás všechno je, no. To je ten půvab Facebooku, že no. Se můžete takhle podívat, pokud vás teda paní dá mezi... kdo jste, jako. Ne, pokud vás paní pustí mezi přátelé, jako. Protože se vám může stát, že jako nedostanete přátelství a pak uvidíte jenom to, co je pro veřejnost. Ale no. Když tak se na mě obraťte, něco vymyslíme, no. Můžeme na to kouknout, no. No, můžeme na to kouknout. No, tak ono dneska už taky vlastně, jak říkáte, s tou poštou. Bez toho to nejde, ten Facebook, to není nic nutného, ale všichni tam jsou, tak člověk někdy musí dávat pozor taky sám za sebe. No a pak se tam dá koukat na všechny, možná koukám na televizi, na internetu, že jo? Jo. Vy ne, vy normálně. Koukám na muziku, se koukám na YouTube. Stavuju. No podívejme, no už to z vás leze. No. Ale to je tak jediný, no tak tam jsou celý verze živých koncertů, různých kapel. A muziku, jakou si dáte, když už si dáte? Když už si dám? No co máte tak jako? To je tak napříč směrama. No. Jo. Teď bych si pouštěl Bowieho, že teď, třeba. No. Před Silvestrem bych si pouštěl Motorhead, to jsou všechno takové věci. Jo, takže vlastně vy se vyjdete od úmrtí k úmrtí a... Teď to tak vypadá, ale spíš jsem myslel jako tak nostalgicky a podle toho, na co je nálada. Na co je nálada, no. No tak toho Bowieho chápu, to je postava, legenda, že jo. Ale já myslím, jestli máte nějakou svoji takovou specifickou, nebo... A vy nejste muzikant? Já jsem amatérský příležitostný muzikant. Jo, čili kapela nějaká, jo? No, tak to mě tak pronásleduje od puberty už vždycky nějaký takový... Jakože hrajete v kapele? No, tak hraju. Mě baví mít cigáro v puse, pověšenou kytaru a nahlas, a hrnout to. Nahlas zesilovač. No, no tak to chápu. To mně připadne dobrý. No. No to je základ. No. To asi užívám, je to takový můj koníček. A lidi zvoně, ať už toho necháte, že jo. Ne, tak, ale s tím vystupujete s nějakýma kolegama teda občas. No tak s tou kapelou, co mám teďkom, tak víc zkoušíme, než vystupujeme. Jo, že to jednou vybalíte, ale že jednou, to se... Jednou jako... to vybalíme a furt to pilujeme, furt to ještě není ideální, ale... Tak ono to ideální už je, ale zase jako my to tak schováváme, to musí být jako šafránu, takže to jedno, dvě hraní do roka. No, ale musíte... pak je to opravdu ty lidi, co se na to těší, tak opravdu dostanou... Dostanou to svoje. Jednou, dvakrát do roka dostanou to svoje a jsou nadšený. Kdyby jsme hráli každý měsíc, tak to každý... Ne, to je jasný, a zase druhá věc, když chcete náročný publikum, tolik toho tady není, že jo, to se nedá hrát každý týden. Přesně tak. A vy to skládáte nějakou hudbu, nebo ne, jenom vyloženě to cigáro a struny? Jako? My se tam skládáme všichni, se sejdem, kamarádi ve zkušebně, začneme hrát a jamovat a pak z toho se něco chytne, vybere. No ne, ale jestli se dostanete i ke zpěvu? To se mě nechce, to bych nemohl mít tu cigaretu v tým. No to je pravda, to já úplně zapomněl. Já potřebuji tu pohodičku s tou kytarou. To pohodičku s tou kytarou a 3-4 hodiny jamování. No. Pak si dáte pivko. To už přitom. A pak jako hovado s tou kytarou jdete. Když není kořalka, tak jdu úplně normálně. Normálně, ale když se to tam objeví. A když se tam objeví, tak pak jak to hovado. A ještě, když jsme u té kořalky, kterou si dáte nejradši, prosím vás? Kořalku. To se jako druh? No, značku? Druh. Já tady můžu říct značku? Může tady, tak to vypípáme. Rum? Tohle? Tohle bylo na Zanzibaru. Na Zanzibaru. Mm. A tam jsem dojela na motorce, takže tady jsem docela zdevastovaná já. A tam jste jela na motorce odkud? Z toho hlavního města, jo. No. Ale aha, ono to přece jenom bylo asi třeba 30 kilometrů, takže... Aha. Tohle? Tohle je v Jižní Africe, u kmene Zulu. U kmene Zulu? Mhm. To je vlastně, tam mají taky takový... A tohle je ženich a nevěsta?
To byl ženich a nevěsta a já, no, přesně tak. A tady jste už jaksi i oblečená? To bylo na královské svatbě v Butánu. V Butánu, aha. Mm-hmm. A tam teda se mi nepodařilo, bohužel, se vyfotit s tím královským párem. Jo, to se tam ženil královský pár. Mm-hmm. A tam to vypadá tak jako poklidně. No. To je, oni říkají, že to je jedna z nejšťastnějších zemí světa, no. Takže tam je to krásný. Tam je to krásný, asi už to je všechno, co máme. No ale u vás je zajímavý, že vy přitom, jak jste sjezdila svět a navštívila, tady máme ještě, podívejte. A to je v Afghánistánu. To je v Afghánistánu. To je taky v Kábulu. No na to, jo, tohle je zajímavý, to prej jste dělala sérii těch knírů, protože, no vysvětlete to. No to je v Iránu. A tam jsem byla s jedním fotografem a dělali jsme takovou reportáž. V Iránu je hrozně těžký dělat novinařinu, že? Protože tam diktatura, nikdo vám nic neřekne, lidi se bojí, že budou v novinách, takže je hrozně těžký najít téma, o kterém si ty lidi nebojí mluvit, a aby se nějak otevřeli. A tak asi tak po 10 dnech tam jsem konečně našla jedno téma, které mi připadalo nepolitické, dostatečně na to, aby o tom ty lidi mluvili. A to byly ty kníry právě, protože tam mají všichni úplně skvělé kníry. Ty chlapi tam mají opravdu, to je jako kvalita. No to je vidět i na tomhle, no. To není, že jak tady evropský takový ty kníry. Ne, to není, tady ty smetáčky. To je opravdu echt, jako... Jo, to oni má. No, ale potom, takže jsem si myslela, že to bude takový přátelský, nepolitický téma, ale oni i ty kníry jsou tam politické téma, protože oni tím, podle toho, jaký mají knír, tak oni tím vlastně ukazují svoji politickou ideologii. Aha, tak počkejte, dejte nám to zpátky na toho prvního knírače. No, tak třeba tohle, podle toho se dá určit politická orientace? No, ale to já nemůžu zase úplně takhle, abych ho zase nedostala do problému, jo? Když já mám takhle, ale čili dá řeknu, se podle kníru, že třeba, že jo, je protivládní nebo tak, tak aby... Jo, takže se... třeba tohle takový disidentský knír, to může být. No, přesně ale tak. Ale to vědí jenom ty knírači, co oni si to tak pěstujou. To vědí, oni to... Nebo ty politický představitelé to vědí taky? No tak trošku to taky vědí, ale nikomu to nedokážete. Jo, to je pravda. Takže oni to vědí, že jo, podle toho, jaké má kdo i vousy, to ono se to netýká jenom kníru, ale i vousů, že třeba jako podle toho, jak má prezident třeba dlouhé vousy v Iránu, tak poznáte, nakolik je konzervativní. Čím delší, tím konzervativnější. Víceméně, no. A kdybych tam vyšel úplně jako holohlavej a bez všeho, tak je to taky politický výraz? Je. To by znamenalo, že jste víceméně prozápadní. Čili tohle už je na čáře. No. Na mě vypadají vlasy a oni mě za to tam potom budou perzekuovat, že jsem prozápadní. Tohle je policejní knírek. Tohle je policejní, jo. A takže on to má od čepice jako nahoře. Aha, tohle je policejní. No prosím vás, to je pozoruhodný. Ještě tam máme nějaký knír? Ne. A tohle? Tohle je zase z Kábulu a tohle je modelingová agentura, kterou tohle jsem tam našla. Tohle je modelingová agentura? No, oni nemají teda bohužel modelingové agentury pro ženy, že jo? Protože ty ženy jsou tam takové, že jo, zahalené a trošku... Ano, stranou. Trošku stranou. Čili to je modelingová agentura pro muže a tohle je nějaký model? Ano, to je ten... A tenhle taky? Jo, to jsou... A tenhle nevypadá zdravě, tenhle vlevo. Jako je vyhublej, ne? To je majitel té a ty agentury. Jo, jsou to nervy s podnikáním, no. No. A teď za ním, že jo, chodí ty ženy v burkách a oni tyhle afgánští šamponi tam mezi nimi takhle cupitají. On tam takhle může jako v těch bílejch bodkách. No tak muži můžou všechno. Jo. No. A to jste vy? To jsem já, no. Tak. A on tam takhle může, já myslel, že zase taky to není tak jednoduchý, aby se takhle... No tak oni samozřejmě se taky dostanou do problému, no, že s Talibánem, že už je takový, že už... Že to je mimo přesně tu tradici a kulturu. A tohle v nějaký rodině? Tohle v rodině, to jsou takový, bych řekla, teheránští hipstři. Aha. Takový, no tam opravdu je ta kultura kavárenská a taková hodně liberální. Je to hrozně fajn to město. Taky v Teheránu. Ano, to jsem čet. Tohle? Tohle jsou fotky z Teheránu. To bude asi celá ta série. To bude všechno série z Teheránu. Tohle je v jednom městě iránském, které se jmenuje Jást. A to je kluk, který tam opaluje ovčí hlavy. Jo. Oni z toho dělají polívku potom.
Takže si to koupíte, jo, on opálí ty chlupy z toho, vy si to koupíte, přinesete to domů manželce. To jo, je to takový McDonald's jako tam. No. A uděláte to. No. Tohle, tak. No, tak tyhle vypadají úplně evropsky, že jo? Vypadají evropské, ale jsou to místňáci, kteří teda spolu chodí na tajňáka, protože, jo, protože nemůžou, tam nemůžete chodit že jo, s někým takhle předtím, než si ho vezmete. Jo, to vlastně. Takže, no takže jak to zjišťují, vy jste sem si? No, oni tam mají morální policii, takže to zjistí docela. Je tam docela morální policie. Tam bych mohl být zaměstnaný možná. No. Mě bavilo lítat takhle po kontrolách. A úplatky. No a tohle to je teda taky někde v soukromí, že jo? No, to bylo taky v nějaké kavárně tam teheránské, no. Kavárna. Mně se tam líbí tyhle hipstři, no. No to chápu, to se mně líbí taky, no. Nebo působí to dokonce tak poklidně a tohle je nějaký divný. To jsou tanečníci taky v Teheránu, kteří se tam takhle učí. Aha. Kdo se třeba přihlásil první? Nebo to přece, o tom je ta knížka, jestli hádám dobře. Kdo se přihlásil? A můžete mi prozradit takový, tyhle ty věci, to mě zajímá. Tak byl někdo asi, kdo se přihlásil hned, ne? A vy jste to nějak jaksi potom regulovala, nebo kdo se přihlásil první, měl to jistý? No, tak v ten první den se jich přihlásilo hodně. To je, já jsem si tam nedávala v podstatě žádné nějaké parametry. Já jsem si říkala, že prostě to nechám úplně otevřené a vlastně ano. Jediné dva parametry, které jsem měla na ty muže nebo požadavky, bylo, že nesmí být zadaný a v podstatě, že musí mít puls. Jo. Jo, to je docela dobrý. Aby přišel bez pulzu, co s ním? Jo? No, právě. No, si hned chtěl změřit, jestli mám, ale dobře. No, čili to je tak dobrý, aby měl puls a aby nebyl zadaný. Aby byl zadaný, no. Což teda se mně víceméně podařilo. Podařilo. A potom ten rozptyl byl veliký. Tam se mi ozvali i že, nějaký moji bývalí například, nebo... Tak věkově, prosím vás, jaký to měl rozptyl? 25 až 55. 25 až 55. To vypadá, kdybyste dělal nějaký sociologický průzkum. No, však taky. No, čili 25 až 55. Potom, jakže další věci, tak vysoký, malý, to asi všechno, že jo? Všechno, no, to mě chudý, bylo bohatý. Chudý, bohatý. Chudý, bohatý. Spíš teda bohužel ty chudý, no. Jo. Jak to tak bývá, no. Tak vám záleží, kde si definujete bohatství, že jo? To je pravda, no. Chudý má tři zámky, ale... No čili vlastně to muselo být ohromně zajímavý. A teďko to byli všechno Češi? Ne. Těch Čechů tam byla asi třetina možná z toho, no. Možná polovina. No, tak třetina až polovina. A vy jste tu výzvu udělala i anglicky? Já jsem to udělala i anglicky právě. Jo, takže vy jste to udělala jako globálku. Jako globálku s tím, že teda ale jenom v Praze. Že jsem nechtěla jezdit, že až někam tamhle. Jo. No a největší odezva byla kde? Myslím, z hlediska toho prostoru, kde jste tu výzvu uskutečnila, byl Facebook, pak... Na Facebooku. Na Facebooku. Mm-hmm. Ten je na to jak dělaný. Na Facebooku, no. To je... A... Zamluvám, že jsem se nezúčastnil. No. Vy jste zadaný, to byste právě nemohli. Ale bych nemohl, a hlavně bych o tom nevěděl. No. On ani neví, že je zadaný, no to je. Ale... takových se obávám, že tam bylo víc. No. Že tam bylo víc. Ani... Dobře, a teďko muselo to být těžký, někdo byl protivnej, ne? Třeba jako... Tak ono, já jsem měla tu výhodu, že vlastně já jsem jim dopředu řekla, že o tom budu psát. Takže i ty protivní se trošku jako drželi zpátky, jo. Že věděli, že když tak bych napsala, že byli protivní. Jo. A tady jsou popsaný. Jo, přesně tak, no. No, a teďko oni se ozvali, takže bylo první rande a teďko, když dneska to shrnete, samozřejmě je to v té knížce, myslím tak globálně. Tak byl tam někdo jako opravdu, kdo stál za to? No právě, že mě překvapilo, že jich tam bylo docela dost. Jo. No, takže to jsem měla spíš jako, že, opačný problém, než jsem si myslela, že budu mít. Opravdu? No, protože potom, že to máte jako rozjetou korespondenci na spoustu frontách a těžko se to jako nějak reguluje. No teďko to je pravda, no. Vy jste si dali rande, pak jste se rozešli a mezi tím jste komunikovala, vzpomínal na rande, plánoval další. Mm-hmm. Šlo to mít s váma další rande ještě mimo ty pracovní randata? No v tom měsíci ne, ale ten, měsíci. Že to jsem si říkala, že jako opravdu dojedu jako profesionálka ty rande, to, co má být. Ano. Ale pak, že bude jako volná soutěž už. Pak už to byla volná soutěž, no. Jo. No tam mohlo být dost nepřehledno, jako ne? No to bylo docela těžký, no, musím říct. To bych asi střízlivá nezvládla.
Jste si musela pomoct trošku? Jo? No. Něco tvrdýho jste si dala? Tak já spíš to víno, ale to bychom se tady rozuměli s kolegou, že ne, věd právě jenom to víno chvíli, moc ne. Z něho se pak stane hovado. Ale chvilku na začátku, jo. No dobře, ale tak vy jste si udělala, teda bych řekl, nebo povedlo se vám si vytvořit takový rozruch určitý. Minimálně na nějakou dobu, ne? No, na několik měsíců. No, já to pořád vlastně ještě tak nějak se z toho snažím vymanit, z toho, co jsem si způsobila. Vy jste pořád ve vleku těch 31, takhle, on jich bylo 31, ještě tam byl nějaký odpad asi, ne? No, odpad tam byl, ale potom, že jo, tam byly ještě lidi, kteří se o tom třeba dozvěděli později, že jo, a teď jo, říkali, že dodatečně teda, se přihlásit. Že by se chtěli přihlásit dodatečně a tak, takže ty jsem třeba taky některý vzala, potom už ne. A teď tam musel být rozdíl, že jo, to rande, tak tam přece musel být minimálně rozdíl, že jste viděla někdo, že chce jaksi nějaký vztah dlouhodobý, někdo, že chce jenom dobrodružství, ne? No to máte tak, jak v životě, no. To tam taky bylo. Ale já jsem teda už od začátku říkala, že ty rande, že budou opravdu takový staromodní rande, jo. Jo. Že ať neočekávají žádné, jo, žádné... No to je jasný, když tak až další den, ale ne, jako... No. Ty, co to dokázali takhle přijmout, tak si myslím, že už do toho šli. Jo. Že opravdu, že ten den se tam nic nebude dít. A ten, co vás třeba zaujal první, tak čím to bylo, jako chování? Nebo... Co mě zaujal první, že byl hrozně vtipný. Prosím vás. To bylo jednoznačně. A ty český nebyly? Ty český, oni se tak trošku jako báli úplně jít s tou kůží na trh, jo, aby, protože jednak věděli, že o nich budu psát a protože byli Češi, tak věděli, že tomu budou i rozumět, že jo, na rozdíl od těch cizinců. Jo, takhle. Takže ty měli trošku nevýhodu. Takže oni byli takový trošku opatrnější, no. Aha, jo. No. No a tak první vtipný byl kdo? První vtipný byl jeden Američan portorického původu, který byl... Ten je výborný, on žije v Praze a dlouho pracoval v cirkusu, takže... Jo, toho na srandu užije, no. No. No takový takže... asi nezodpovědný nějaký, ne? No ne, já bych neřekla, že nezodpovědný, ale takový laskavý a nebál se prostě okamžitě ty karty vysázet na stůl, jo? To by ráda, cirkusu. Jo? To mám ráda, no. Já mám ráda, jako, že vím, jako, s kým mám tu čest, no. No. Takže vám vyhovoval, když přišel a řekl o sobě hned. Přesně, takový, no, nebo i když třeba ty závaží vyvalil rovnou, tak to bylo taky dobrý, no. Závaží? No, z těch bývalých vztahů třeba, že jo, abych to z něj potom nemusela páčet. Jo, no, třeba za 2 měsíce se potom dozvíte, že vlastně ještě není úplně rozvedený. A no takhle, on to plánoval, no, že už no. bude, ale ono se to protáhlo. Ono se to, no, za to protahuje, nemůže, no, je to takový. Za to takže... nemůže. No a kromě toho poznatku a té knížky, kterou jste o tom zpracovala, tak máte tam vlastně ještě nějaký, bych řekl, naturální užitek, jako v těch vztazích, že jste získala někoho díky tomu, že si myslíte na díl? Možná jo, ale nechtěla bych to ještě úplně jo. zakřiknout. Jo, tak on to neví, možná, ne? On to právě ještě možná neví, no. Neví, jo, to by bylo blbý to takhle, toto. A na něj se musí nějak opatrně, jo? Na něj se musí trošku opatrně, no. Co, plašan nějaký? No? Trošku plašan, no. Jo. A co blbne, jako? Já nevím, no. Je co to, je s ním, jako? To je prostě... Neduživej nějaký? Neduživej není, ale spíš takový trošku stydlý, no. Stydlý. Tak ono taky, že jo, ono se mnou taky není jednoduchý, no. No to určitě ne, no, ale... A on jako intelektuál? No. To bych neřekla, že intelektuál, ne. To, co se stydí, když je jednoduchý. No, já se ho zeptám, že... No, neříkejte, že to napadlo mě, to no. Říkejte za sebe, že jo, ale... Ne, tak mě to zajímalo, a to říkáte, že víc, čili tam jich je víc ještě takhle ve hře, tak máte z toho takový soukromý užitek, dá se říct, no, mám že jo? mám z toho, je to rozhodně teda, z toho zešlo spousta věcí, ale znáte to, no, ono je to prostě, buď tam najdete spoustu kamarádů, což já jsem teda nechtěla, že jo, protože kamarádů už takhle dost, anebo tam máte takový ty lidi, se kterými třeba si dovedete představit,
že by jako mohla být zábava, třeba na víkend, a zase nemají tu perspektivu toho dlouhodobého vztahu, jo. A najít tam někoho, kdo má obojí, to je těžký, jo. Tak to asi znáte, že jo, taky. Já? No. Já nevím. Nevím, tak já sám sebe považuji za víkendiáka jenom. Ale snažím se to protáhnout někdy. No. Jako udělat si prodloužený víkend. Třeba 15 let nebo tak. Počkejte, jak na to je, co, vy jste tam ale postoupil jako vojenský, že jo, za ty výsledky trošku, ne? Pravděpodobně ano. Pravděpodobně to bylo za výsledky. Já jsem, když jsem tady byl naposledy, tak jsem si nemohl vzpomenout na svoji hodnost, protože jsem se to v tu dobu se to trochu měnilo. Tak jsem dostal, byl rotný nejdřív, ne? No, rotmistr jsem rotmistr. Byl. Teď už to vím přesně, už tu chybu nikdy neudělám, protože se to pár vojákům nelíbilo, tak já už teď na to dávám pozor. A teď jste co? Teď jsem nadporučík. Vy už jste nadporučík a to jste byl jenom zraněný, že? No. Zase je pravda, vojáci, když je někdo zraněný, tak to berou jako, že jo, že vlastně přesně dobrý. Tak. Že jako dělá, co má. No a teďko už jste teda cítíte zdravej. Ano. Jo. Ten výsledek je dobrý, ne? Čtvrtý, i když oni říkají, že sportovci nenávidí čtvrtý místo, no tak já to chápu. Já jsem ho bral. Ale vy jste ho bral, ne? Ono to bylo po delší době? Bylo to po delší době. Tak vlastně ta sezóna 2015 byla první taková plnohodnotná pro mě od olympiády v Londýně. No a já jsem měl docela málo času na přípravu, protože úplně 100% zdravý jsem se cítil až někdy od února. A mistrovství světa už bylo začátkem července, takže jsem neměl zas tak dlouho na přípravu a bylo to tam taky už docela dobrý. Na to Rio je kdy? To je v srpnu. V srpnu, no tak už si dávejte teď pozor. Budu. Zase. No ne, tak abyste, rozumíte, a neběhejte doleva, běhejte spíš doprava. Abyste to nějak srovnal, ne? Co soukromý život, ten je dobrý? Mě to všechno teď nějak se to obrátilo k lepšímu, takže jo. Ano. Já mám levou jenom, abych byl symetrický, jinak ani nepotřebuju. Tak ta pravá je unavená, že jo, protože všechno musí dělat, tak ta druhá je hezčí, taková čerstvější. Ale a kdyby se plaval ouško, jak napravo teda. No ne, tak ale víte, tak když s tím děláte dobrý výsledky, je to jedno, jak to dosahujete, že jo? Taky si myslím. No. A teďko před tím Riem budete mít nějakou specializaci v tom tréninku? Jakože to bude už na to Rio? No, bude to specializovaný v tom, že to bude mít jeden jediný cíl a to je 20. srpna. Tam je jiný podnebí, že jo? Ano. Máte to zahrnutý v té přípravě, jste pak nebyl překvapený, že vám vedro tam? Částečně to má zahrnutý. Tak ono je tady vedro, no tak to. Jsem myslel, že to je jako ve Vrchlabí, ale... Jedu si to tam vyzkoušet na jeden světový pohár teďka v polovině března, tak... Aha, tam... takže to tam omrknete, no tak... Já už jsem tam teda byl, ale už to je díl, tak si to chci omrknout teďka ještě za čerstva, kdybych tam teda jel. Jo, a když tam takhle třeba jedete, to vy cestujete v uniformě? Ne. Ne. Takže vy jste voják jenom v papírech, jako? V papírech. Jo. A kdyby se něco dělo a my jsme potřebovali armádu, tak svoboda kde je, jako? No tak, když dostanu rozkaz, tak... Tak doběhnete někam. A tak moderní pětiboj je vlastně armádní sport, tak... Je, to je pravda, jo, že byste byli schopni třeba doručit poštu. Třeba. Přes vodu i během. Ano, a ano. Na závěr byste mohl vystřelit na počet, že jste doběh. Třeba. Tak to mě vždycky zajímá, protože ta Dukla a to vojenské sportování, že? Tak vždycky to bylo takový zvláštní, vojáci to jako financujou a starají se o to, ale vlastně vždycky jsem si říkal, my to vlastně nejsou vojáci, oni si tak jenom říkají, že? No jsme zaměstnanci armády České republiky. No, zaměstnanci armády, no. No a sport s armádou vždycky souvisel historicky. To jo, no historicky jo, no ale kde to je, že jo, všechno. Teď to táhnem sportovci my, no. A zase, když uděláte výsledek, tak oni vás zase povýšejí potom. Není to tím úplně daný. Ne. Já jsem teďka v armádě v uniformě vlastně 10 let a prvních 7 nebo 8 let jsem dělal nějaký výsledky, ale pořád jsem byl na stejné hodnosti, pak jsem se zranil. A... No oni to dávají s věkem kvůli penzi taky, ne? Asi. No, ale že byste to dotáhl na generála jako sportovec, to asi není šance, co? Ne. Nejvíce plukovník, ne? Pro sportovce snad kapitán je nejvíc. Kapitán nejvíc, jo. Já myslím, že ještě Roman Šebrle, Tomáš Dvořák a Honza Železný, že to jsou majoři, ale myslím, že teď už to nejde toho dosáhnout. No, to není ten cíl. Takže. No.